Teď se u nás diskutuje o tom, jestli vláda potřebuje mít důvěru. Sledoval jsem diskuze kandidátů na prezidenta, sledoval jsem diskuze českých politiků na toto téma a nějak mi připadalo, že vlastně nikdo z nich pořádně nepochopil, k čemu ta důvěra je. Tak já se pokusím to nějak zobrazit. Ústavní systém je postavený tak, že silný parlament má být partnerem silné vlády a ta jejich síla má být v rovnováze. A to je ta důvěra. Když se ta rovnováha nějak vychýlí, tak parlament vysloví vládě nedůvěru, vláda padne a bude se hledat nová rovnováha. A když bychom měli vládu, která nemá důvěru, tak vlastně všichni občané ztratí to svoje základní demokratické právo, že mají právo obrátit se na své poslance a když ti poslanci budou reprezentovat jejich zájem, tak vlastně může občan dosáhnout i toho, že se změní vláda. A pokud vláda ale nemá důvěru, tak vlastně občané byli okradeni o toto svoje privilegované postavení, že mohou vládu vyměnit. Proto potřebujeme vládu, která bude mít důvěru. Proto, když někdo se pokouší vládnout bez důvěry, tak vlastně porušuje ty základní principy demokratického systému. A mimochodem, víte, jak je důvěra uspořádaná v Evropském parlamentu? V Evropském parlamentu je to tak, že po volbách Evropský parlament zvolí předsedu komise, ten si sestaví komisi a nadpoloviční většinou poslanců dostane ta komise důvěru. A víte, jak se vyslovuje komisi nedůvěra? Dvoutřetinovou většinu hlasů. To znamená, že k tomu nikdy nedojde. Ta rovnováha je nastavená tak, že vlastně nikdy nelze vychýlit, protože dvě třetiny poslanců, to je ještě víc, než je ústavní pravomoc v České republice. To se skutečně nikdy v dějinách nemůže stát. Takže evropský systém, Evropská unie na základě Lisabonské smlouvy je postavená tak, aby nikdy nebylo možné vyslovit nedůvěru komisi. Svobodní. Posvítíme si na euronesmysly.